Lesy, tak jak je známe dnes, zejména v naší oblasti, stejnověké monokultury smrku nebo jedněch dřevin, jsou výsledkem klimatických podmínek a společenské poptávky, která byla před 100 lety. V dnešní době se ukazuje, že tento les nevyhovuje. V měnících se podmínkách dochází k větším klimatickým extrémům, takže jsou dlouhé periody sucha, které mají za následek potom sadnutí stromů a následné napadnutí kůrovcem. Zvyšuje se četnost bouřlivých větrů. To je další důsledek klimatické změny. Úkolem lesníků je pěstovat les, který obstojí po roce 2100. V každém případě bude tepleji, bude nouze o vodu, společnost bude chtít zvýraznit rekreační funkci a takovýmto požadavkům odpovídá jenom rozmanitý les. Projekt zvyšování rozmanitosti lesů, který realizujeme spolu se saskými kolegy z evropských zdrojů, by měl les na tyto podmínky připravit. Jedna věc je vnesení jiné dřeviny nebo jiných dřevin, což je výsadby jedle a buku, javoru a jeřábu, včetně individuálních ochran, protože zatím nemáme vyřešený problém se zvěří, a řešit problém zvěře, takže vybudovat infrastrukturu, aby se dalo efektivně snižovat stavy zvěře, aby se dalo efektivně lovit. Třetí hodně důležitá, protože jsme v turisticky hodně zatížené oblasti, chodí sem rodiny s dětmi, tak těm rodinám s dětmi tuhle problematiku představit. Vysvětlit jim, jak takovýto les budoucnosti, který se skládá vlastně z různých dřevin, z různých věkových stádií na co nejmenší ploše, jaké má výhody, jak obstojí prostě v budoucnosti. Projekt zvyšování druhové rozmanitosti v lesích centrálního Krušnohoří realizujeme společně s městem Annaberg-Buchholz, protože ty mají také městské lesy a řeší obdobnou problematiku. A know-how vlastně tohoto projektu vychází ze zkušenosti kolegů z lesní správy Eidenstock ze Saska. Díky programu SNCZ jsme schopni připravit náš les na široké spektrum podmínek, které mohou v budoucnu nastat.